díl Blbci v akci, jak prcky nechat v bungru. Něco mě napadlo. Mohli bychom to tady vylepšit. Dobrý nápad, ty velký budou mít z toho radost. A tohle můžu? No jasně, to všechno. Ještě tohle. I ten hrnec? No jasně. Tam jsou kosti. Co? Tam všechno tam musí. Škoda, to je můj táta. Všechno to vyházíme ven. Jo! I kofory. No jasně. Tak já dámhle kofory. Tak a to je pro dnešní díl všechno.